Nescope GTL 8000. Jsem nadšen. Jsem nadšen, všechno chodí hladce. Za mě to je krásný naviják. Opravdu jo, robustní. Jdem se na to mrknout, co vy na to, hele. Čau rybáři, čau rybářky, Petru zdar, zdraví vás Kubák. Přátelé, dnes se ke mně zhruba po roční odmlce od představení dostali navijáky NESH GTL 8000, což jsou velkokapacitní top navijáky od NESHe, celokovový navijáky. Já hodně koukám na materiály a tohle to jsou celokovový navijáky s karbonovou brzdou. Myslím si, že to je taková topka high-end od NESHe. A dneska si tyhle ty navijáky rozbalíme, podíváme se na to, co je uvnitř balení, co dostanete, jak ty navijáky vypadají hnedka po vybalení. A já už se na to moc těším, pojďte se mnou na to mrknout, něco si o těch navijákách řekneme a snad vám udělám tímhletím videem radost. Tak jdeme na to. Přátelé, nebudu to zdržovat, jdeme na to, už se těším. Takže GTL 8000 a balení. Co si o tomhle navijáku říct? Přátelé, mrknu se tady na český popis. Navijáky Scope GTL 8000 nabízejí skvělý výkon v kompaktním těle pro dokonalé sladění s krátkými pruty Scope. Navijáky disponují konickým ukládáním v lasce, dále utěsněnou karbonovou rychlou brzdou a ložisky 9+1. U navijáku lze vyměnit Eva Madla kličky za dřevěná, super. Hele, 2 roky záruka, premium kvality, jak tady píšou. Ještě takhle mrknu, jo, tady ještě nějaký vlastnosti, rychlá brzda, hliníková cívka, pravděpodobně to konický ukládání v lasce, tohle úplně nevím, co znamená. Line friendly clip, clip, který vám nepoškozuje vlasec. Balancet rotor, vyvážený rotor, to předpokládám, že je u všech navijáků. A tady důležitá věc, to jsou podložky na cívku, takový jakoby redukce, který dáte na cívku. V minulosti už jsem to viděl u Shimana. A třeba na vodhoz nebudete potřebovat žádnej podmot nebo vlasec pod ten hlavní, co na něj chytáte, a můžete tam dát tyhle ty redukce. Super věc, super, že to je už v balení. Jinak tady zezadu síla brzdy 20 kg, návin na jedno otočení kličky 96 cm, 28 se vám tam vejde, 800 metrů, 30 700 metrů, 33 600 metrů, 35 530 metrů, 40 400 metrů a tak dále a tak dále. A my jdeme na to, těšíte se stejně jako já, přátelé? Já se těším moc, hele, jdem to načnout, druhý naviják dám bokem a jdem se na to mrknout, co vy na to, hele. Super, krabička je je to takhle vytlumený, vypodložený, aby se ten naviják cestou nikde nehejbal. To můžu dát asi bokem. A teď to přijde. Tady máme ty zmiňované podložky na cívku. To si myslím, že je super věc. Jo, tohle to takhle cvaknete to na cívku a v podstatě ušetříte tím nějaký podmot, který byste tam dávali právě na ten vodhoz, když chytáte třeba tu 28 nebo slabší vlasce, tak se tohle to určitě hodí. Tak, co tu máme dál? Klička v bublinkový folii bokem, což je super, nebude nic poškrábaného, je to pěkně zabalený všechno. Tak, klička. Ta je důležitá. K té kličce, přátelé, chci říct jednu věc. U GT 6000 ta klička je o fous kratší, tady u těch GTL 8000 už je delší klička.
takže stahování těžkých olov bude mnohem pohodlnější. U těch GT 6000 není tak pohodlný, protože tam ta klička je kratší. Tady máte větší páku a můžete s tím z větší dálky stahovat těžký olova, což je skvělý. A než má u mě velký plus za tohleto, za tuhletu úpravu. Super, super. Takže další klička, ona k takovému velkému navijáku už by to tak mělo být. No a obligátně krásný pitlíček. Hele, co to tady ještě máme? Náhradní madlo kličky z evapěny, to je skvělý, pokud někdo nemá rád dřevo a přírodní materiály, tak tady je tohleto Eva madlo i s imbusem. Hele, dáme pryč krabičku, tu nepotřebujeme, a podíváme se na tenhle ten hezký navijáček a společně si ho složíme. Jinak takhle Scope logo na pitlíku, ten pitlíček je teda výborný. Ještě mrkneme tady do tohoto manuálu. Váš nový produkt NESH má standardní záruku od výrobce 12 měsíců. Chcete-li tuto záruku prodloužit na 24 měsíců, navštivte webové stránky společnosti NESH a zaregistrujte svůj nový produkt tady. Jo, takže tady je webová adresa, kde to zaregistrujete. A koukám, že od minule se NESH polepšil a doplnil čísla k jednotlivým dílům navijáků, což je super. Všimnul jsem si v minulém manuálu k navijáku, tuším, že to byly 6000, že ty dílky nebyly očíslované tady v těch sloupečcích, takže pravděpodobně si toho NESH všimnul a upravili to super. Takže jednotlivý díly máte očíslovaný, skvělý. Ono potom, když se něco rozbije na tom navijáku a chcete to třeba vyměnit, tak to číslování se určitě hodí. Tady už je postup výměny kličky, respektive madla kličky, abyste si to mohli vyměnit doma sami. Máte tam k tomu i imbusový klíč. No, tady to je krok po kroku. Super. No, a je to, hele. To by byl tenhle ten manuálek, dáme bokem. A já už se strašně těším na ten naviják, jinak ještě k té kličce, to si ukážeme. Ne, nejdřív jdem na to, hele. Jdem se podívat na tenhle ten masakr, na tenhle ten hyper, super, obrovský naviják, je velikej. A přátelé, váhově, ač je celokovovej, tak je těžší o 10 gramů, pouze o 10 gramů od Divy Emblem, který používá zamlik. No, co si říct o tom navijáku? Samozřejmě dlouhá cívka, velký naviják, dlouhá cívka, určitě český kapraři po té dlouhé cívce volali. Tady jsou všichni zvyklí na tyhle ty dlouhé cívky, ať už kvůli odhozu nebo kvůli dalekým vyvážkám. Takže určitě je to plus u NESHových navijáků GT 6000, GT 4000. Jsme zvyklí na to, že ty cívky jsou ne takhle dlouhé, jsou kratší a není to úplně na dalekej odhoz. Tohle to si myslím, že je už naviják na daleký odhoz. Sice je těžší, ale ne zas tak moc od konkurence, takže myslím si, že úplně v pohodě. Přátelé, jdeme na to, já tam dám kličku. A to připevnění kličky, myslím si, že mnozí to znají od firmy Pen. To připevnění kličky je přes závit. Hlavně to tam nesmíte dát přes závit. Má to tam naváděcí uší závit, ale opatrně s tím, ať to hnedka nezničíte. Takže klička je na závit, je to v podstatě jako u firmy Pen, kdo zná tuhle tu firmu jinak. Ten naviják je robustní, velký. Ta brzda z nějakého tvrdého stavu se do povoleného stavu dostanete jednou otáčkou.
A takže v podstatě od úplně volné brzdy, kdy ten kapr může jet, se do zdolávacího režimu dostanete nějakou půl otáčkou, dejme tomu. Jo, to je ideál, si myslím. Jinak, přátelé, ten chod je skvělej. Myslím si, že oproti minulým letům a minulým modelům se, než posunul zase o kousek dál, právě v tom chodu, já to srovnávám samozřejmě s Shimánem, který mám strašně moc rád. Na Shimano v současné době, co se týče hladkosti chodu, jen málo kdo je dožene, kromě Divy, ale tohle to už si se Shimánem v podstatě nezadá. Je to krásně vyvážený chod na vijáku, hladkej. Za mě super. Rolnička s kovovým tímhletím náběhem, takže se vám nestane, že by se vám tady někde zaříznul vlasec, což je super. Myslím si, že fajn. Ten klip je kovovej, to je taky fajn. Nemá žádný ostrý hrany, takže by neměl vlasci ublížit, jak se píše na krabičce. No, klasika. Zpětnej chod, volnej. A potom ten, který brzdí jednocestný ložisko. Co se týče vůlí, tak vůle takhle u novýho navijáku. Ani v kličce, ani v ose kličky. Zkusíme ještě rotor. Ani v rotoru není žádná vůle. Což je teda super, hodně u navijáku. Často ty vůle vidím už od novoty, ale tohle je pecka. Přátelé, jsem nadšen, všechno chodí hladce, všechno chodí krásně. Moc se mi to líbí, včetně karbonových prvků tady kolem kličky. Karbonová brzda, jak už jsem říkal. Jsou tady takový ty kartáče tady v těch místech, respektive tady to je gumový plátek. Někde na některých navijácích bývají kartáče proti tomu, aby vám ten vlasec nespadnul pod cívku. Jo? Takhle přijde vám to s dřevěným madlem. To madlo si samozřejmě můžete vyměnit právě tady za to madlo z té Evapěny, na to se ještě mrknem. Který je teda širší než u navijáku GT6000, tohle je takový větší madlo. Jo, to je příjemný, taky do ruky. Je k tomu klíč, jsou k tomu podložky. A ještě si ukážeme důležitou věc, a to jsou právě ty podložky pod vlasec. Kdybyste měli tyhle navijáky na odhoz, tak vlastně to takhle na tu cívku nacvaknete a namotáte ten vlasec pod to. A podložky dáte pod vlasec a nemusíte ho používat tolik. Jo, ušetříte tím podmot nebo nějaký kmenový vlasec. Jo. Takže takhle. Mně se to moc líbí. Cenovka je někde kolem 5000, malou obchodní ceny, cívka náhradní k tomu je za 1000, všechno je to takový bytelný, jo, to je kov, to je všechno kov, super, samozřejmě nějaký krytky, tadyhle to bude plast, ale rotor zdá se kovovej, tělo navijáku je kovový, pravděpodobně to bude nějaký asi hliník, super. Jo, mně se ten naviják líbí. Už se na to těším. Pravděpodobně to dám na 3-metrový nebo na 2,70-kový pruty. A myslím si, že na dalekou vyvážku to bude skvělej naviják. Pořídil jsem si letos člun, takže tohleto bude určitě skvělý. Takže přátelé, tohleto je 8000 GTL od firmy Nash Scope naviják. GTL 8000. Moc hezký.
No, přátelé, a co k těmhle těm navijákům dal říct? Myslím si, že firma Nash pokročila, protože u firmy Nash jsme zvyklí na úplně jiný druh nebo typ navijáků s krátkou cívkou. Těmhle těma navijákama se Nash přiblížil k tomu našemu evropskému chytání. Dlouhá cívka na dalekej odhoz, myslím si, že super. Samozřejmě daleká vyvážka, taky možnost. Robustní kovový tělo. Já miluju celokovový navijáky, protože já přemýšlím nad tím, aby mě ten naviják dlouho vydržel. A ta váha, když to srovnám s Daivou Emblem, tak je pouze o 10 gramů těžší, což v podstatě 10 gramů u navijáku není téměř nic. Takže já jsem spokojený, moc se na to těším, až navinu vlasec, až dám tyhle ty navijáky na pruty. Za mě to je krásný naviják. Opravdu jo, robustní, velký. Myslím si, že to bude pecka. Dáme určitě na 900 skoupy. A hurá s nima na člun, případně nahazovat třeba s nějakýma 12-stopejma prutama. Krása. Jinak překlapěč, respektive tady ten drát překlapěče je taky silný, robustní. Hodně mě konstrukcí. Tenhle ten naviják připomíná pen navijáky. Tím nechci nic naznačit, ale chci říct, že to je opravdu robustní, pevný naviják. Žádný vůle v něm necítím, což taky hodnotím velice kladně. Spousta navijáků má vůle už z výroby. Tady opravdu to je pevný naviják a je v něm cítit, že snese hrubý zacházení. Jo, takže Nashscope GTL 8000, krásný navijáček. A konečně jsme se přiblížili trošku tomu našemu českému chytání. Dlouhá cívka, myslím si, že z tohohle navijáku budete mít radost, kdo si ho pořídí. V balení, ještě jednou zopakuju, jsou redukce pod vlasec, kdybyste chtěli ty navijáky na daleký odhoz s tenčím kmenem, tak si tam můžete dát tyhle ty redukce, abyste nepotřebovali tolik vlasce. A náhradní Eva Madlo, kdyby vám dřevo nevyhovovalo. Myslím si, že super. Určitě, přátelé, se na tyhle ty navijáky společně v průběhu času podíváme do útrop a uděláme si takovou menší rozborku a podíváme se, jak je ten naviják vyřešený konstrukčně uvnitř, což je docela důležitý. A já myslím, že super naviják. Přátelé, komu se tohleto video líbilo, tak vás poprosím někde dole like, určitě si dejte odběr a zvoneček a kdo mě chcete podpořit, tak pod videem hnedka vedle lajku je díky a můžete podpořit moji tvorbu a přispět na nákup dalších produktů, který budu testovat a unboxovat a chytat na ně. Tak jo, Petru vzdár, já jsem Kubák a mějte se krásně. Ať vám to jezdí. Ahoj. My to neberem hákem, rybaříme s Kubákem. A kdybychom s ní náhodou nerybařili, tak bychom se asi unudili. Když jsem někdy ztracen, nevadí, je tu Kuba a ten mi vždy poradí. Když si procházím rybářskou krizí, vše je najednou tak cizí, vždycky mi na ústech úsměv naladí. Nejde v tom o žádné excesy, my jen po stopách a projdeme si. Někdy to jde hůř a jindy hladce, hlavně teda kolem Hradce. Návnady a pruty berem si. My to neberem hákem, rybaříme s Kubákem.
Narážím do hlubin tajemných českých vod, protože s Kubou všechno bude sto pro ok. Už za míň nežli za chvil pár uslyšíme Petru vzda, sleduju jeho kanál víc než rok, teda sedu. A když už co dělat fakt není, kouknu na recenze vybavení, na revíry, návnady, či kde sedět u vody. Díky ti za typu sdílení. My to neberem hákem, rybaříme s Kubákem. A kdybychom s ní náhodou nerybařili, tak bychom se asi umřeli.